Jako učiteli připadl mi přirozeně úkol vést deník naší polární výpravy. Přečtu vám prvních 37 stran. Kapitola 5. Slavnostní překročení 70. rovnoběžky. Kapitola 6. Frištenskému omrzly obě nohy. Kapitola 7. Vrátíme se. Kapitola 10. Ztratili jsme kompas. Kapitola 11. Bloudíme v mlze. Kapitola 12. Prohlídka Petrohradské ermitáže. Kapitola 13. Další slavnostní překročení 70. rovnoběžky. Kapitola 18. Konečně moře.